Jste právník, podnikatel, politik, hájíte občanské svobody. Kdo je Jindřich Reichl? Já bych řekl, že normální kluk z Hradce Králové původně, který už po fakultě zůstal tady v Praze. A člověk, který prostě nemá rád celoživotně nespravedlnost. To, když se komukoliv křivdí a když v podstatě se naklání rovina jakýmkoliv způsobem, kdy v podstatě se díváme na situaci, která není férová, kde nejsou prostě pravidla, kde se dějí věci, které z mého pohledu prostě nemají v demokratické společnosti prostor. A to je, myslím, zejména v těch posledních dvou letech opravdu naprosto častý jev, který sledujeme v podstatě na každém kroku. Proč jste se stal právníkem? Co vás na této profesi přitahovalo? No, tak možná právě proto, že já jsem opravdu od malička strašně neměl rád jakoukoliv nespravedlnost. Už na základce vždycky, když někdo třeba byl neprávem potrestán nebo nastal nějaký problém, tak jsem se hned vlastně přihlásil, zastal toho člověka. Takže já to v sobě mám asi nějak jako od malička a prostě neumím mlčet v momenty, kdy vidím jakoukoliv nespravedlnost. Tak možná, že to mě pro tu profesi předurčilo. Schvalování agrese vůči cizímu státu, jakou předvedlo Rusko vůči Ukrajině, je těžko obhajitelné. Zvláště po okupaci Československa v roce 1968. Je Ruská federace podle vás nástupcem SSSR? V právní rovině zcela jistě, o tom žádná, ale ta přirovnání, já velmi nerad přirovnávám zejména jakékoliv konflikty vojenské, válečné, protože prostě ty situace jsou velmi často úplně odlišné. Takovým etalonem vždycky přirovnávání je druhá světová válka. Drtivá většina lidí vlastně neví, jak to tam probíhalo, jaké byly ty předehry před tím vším, co se stalo. A já ta přirovnání nemám rád, protože to jsou zjednodušené komparace, které absolutně neodpovídají skutečnosti a zkreslují ten pohled na danou věc. Takže z právního hlediska zcela jistě Rusko je nástupcem Sovětského svazu, ale jaksi srovnávání s rokem 1968, to byla jiná doba, ten konflikt měl úplně jiné příčiny a bylo to prostě úplně něco jiného. Velké země, USA, Rusko, Čína a jejich geopolitické zájmy a války. Je Česká republika z diplomatického hlediska vazalským státem a bude vždy ve vleku velkých celků? Víte, to vždycky záleží na tom, jak ten národ a vlastně ten stát, vedení toho státu, jakým způsobem se chová. Jestli budeme mít pořád v sobě takový ten narrativ, že my se bez nějakého velkého bratra neobejdeme, tak asi logicky se budeme snažit neustále snažit schovat někam do stínu za někoho velkého. Já myslím, že Česká republika má na to, aby byla samostatnou, suverénní, sebevědomou zemí s jasnou zahraniční politikou, jasně definovanou zahraniční politikou a nikoliv jenom vlastně státem, který neustále je ve vleku někoho dalšího a vlastně koná tak, jak ten druhý chce. A podle mého názoru prostě, když čtu titulky, že Česká republika že se stala znovu důležitým mezinárodním hráčem, což předvedla teď ODS, respektive koalice Spolu, tak se jenom směju, protože je to přesně obráceně. My jsme naskočili na vlnu, kterou jsme si ještě ke všemu sami, tak jak to často u nás máme, ještě jako přiživili. Když se podíváme na okolní země, Německo, Rakousko, Maďarsko, tak ty v žádném případě se k tomu konfliktu nestaví takhle hystericky. Žádná agrese není ospravedlnitelná, to je naprosto bez diskuze. Nicméně tady už vlastně vznikl takový narrativ, že kdokoliv jenom se na to nechce dívat jenom trochu černobíle, chce říct, jsou tady i jiné aspekty a ty taky musíme řešit a není všechno jenom prostě pravá a levá a boj mezi dobrem a zlem, ale ten konflikt je složitější, tak automaticky je z vás dělaný zastánce Putina, proruský troll a podobné věci. A já myslím, že je naprosto legitimní si tyhle otázky klást a také si na ně odpovídat a vést kolem nich otevřenou diskuzi. Jestliže někdo hned automaticky vlastně vás onálepkuje, že tím schvalujete agresi, tak je to samozřejmě směšné, naivní a já myslím, že prostě ten svět opravdu není černobílý, nežijeme v pohádce, není tady jenom hodný princ a zlý drak,
ale je tady celá řada aspektů, které je potřeba vzít v potaz. A znovu říkám, ty poslední dny nám to ukazují na tom konfliktu zcela jednoznačně. Takže nebuďme hysteričtí, nenaskakujeme prostě na každou návnadu, kterou nám někdo hodí, a snažme se udělat především to, co je dobré pro Českou republiku. To je, myslím si, základ jakéhokoliv politického plánu, jakékoliv strategie, kterou vláda musí mít. To znamená, na prvním místě musí být zájmy českých občanů a České republiky. Rusko je ve válce s Ukrajinou. Česká republika zasílá spoustu vojenského materiálu. Slováci poskytli zbraňový systém S-300. Vyzbrojování jedné strany konfliktu má mezinárodně právní důsledky. Mají na to politici náš mandát? No, z právního hlediska je to velmi pochybné. Myslím si, že takový mandát nemají. A potom je to hledisko jaksi zase politické, z hlediska toho, jestli to České republice pomůže nebo nepomůže, nebo jestli to pro ní může představovat riziko. A je potřeba si říct, že to riziko představuje zcela jednoznačně. A já znovu říkám, v situaci, kdy tady došlo k nějakému vojenskému konfliktu, tak vozit do toho konfliktu zbraně je prostě nesmysl. To je, jak kdyby někde hořelo a vy jste tam vozil kanistry s benzínem. Takhle se to prostě nedělá. Pomoc, která je potřeba zejména pro ty lidi, ty obyčejné lidi, které to postihlo, tak by měla být, ale měla by být adresná. Zase tak, aby nedocházelo ke zneužívání té pomoci, aby prostě ji nezneužívali lidé, kteří vůbec nepochází z válečné oblasti a jenom vlastně se snaží na tom, jak si ekonomicky vydělat. Takže adresná pomoc lidem, kteří skutečně byli postiženi tou válkou, a to z hlediska samozřejmě toho humanitárního je zcela v pořádku. Ale dle mého názoru, jak si posílat někam zbraně do toho konfliktu, to považuji za naprosto chybný krok, který je naivní a který nám z dlouhodobého hlediska pouze a jen uškodí a Ukrajině vůbec nepomůže. Nedokážu uvěřit ty zprávy, já s oblibou říkám, že ve válce lžou všichni. Všechny strany mají propagandu, všechny strany lžou, ale objevily se informace, že vlastně už veškeré ty zbraně, které jsme tam poslali, tak jsou zničeny, takže je otázka, jestli vůbec, jak si ta pomoc měla jakýkoliv smysl. Dle mého názoru neměla, podle mého názoru to nepomůže Ukrajincům vůbec nijak a naopak pro Českou republiku to představuje riziko a dodatečné náklady, protože už teď je jasné, že to, co jsme tam poslali, tak zase budeme nakupovat novou vojenskou techniku a myslím si, že v současné době té ekonomické krize, kdy bychom se měli především starat o lidi, kteří se dostávají do velmi těžkých situací, tak není, myslím, hodné jít nakupovat zahraniční tanky a přezbrojovat naši armádu. Jak vnímáte aktuální pomoc české vlády ukrajinským občanům? Je nastavená správně? Není nastavená správně, protože zase je nekoncepční, v podstatě je to totální improvizace. A je to pomoc, která je zase vedená takovou tou hysterickou vlnou, ale realita je taková, že to, co prostě tady se rozeběhlo, ten příjem, to otevření té brány bez jakékoliv koncepce, bez toho, že níž bychom vůbec řešili, jestli ti lidé jsou zasaženi válkou, nebo sem přišli de facto proto, že jsou to ekonomiční migranti, a to upřednostňování těch migrantů před občany České republiky, ale i ostatními uprchlíky. My tady nemáme jenom uprchlíky z Ukrajiny, ale i třeba z jiných zemí, tak to já považuji prostě za nesprávné, protože v konečném důsledku to bude vytvářet sociální napětí mezi těmi skupinami. Ti lidé nebudou spokojení v momentě, kdy narazí na tu realitu dne, kdy najednou jejich děti se nebudou dostávat do školy, protože přednost budou mít ukrajinské děti, kdy najednou se zhorší kvalita zdravotní péče, kdy se zhorší kvalita sociálních služeb zcela jednoznačně, tak ti lidé najednou prostě budou naštvaní a budou naštvaní právem. V momentě, kdy je tady mladá rodina, která čeká na byt 5 let a najednou prostě přijde rozhodnutí, které je politicky motivované jednoznačně v rámci té kampaně dát ten byt ukrajinské rodině, tak já to prostě považuji za nesprávný krok, který jednoznačně bude vzbuzovat vášně a který prostě bude opravdu stupňovat to sociální napětí, které tady dle mého názoru bude eskalovat během několika měsíců naprosto neuvěřitelným způsobem. Je to s Ukrajinou zase politika zneužívající dobrosrdečnosti lidí? Vzpomeňme na šití roušek a začátek covidismu.
přišel po farmacii na řadu vojensko-industriální komplex. Jeden americký komik těmhle věcem říká the current thing. Jo. Ta věc, která se zrovna teď děje a ta média prostě vytvoří ten hype obrovský, spousta lidí na to vlnu naskočí bezmyšlenkovitě, bez toho, aniž by prostě přemýšleli, jaké to bude mít důsledky a najednou úplně bezhlavě se ženou do věcí, které nemají absolutně žádný přínos. To srovnání s rouškami je z mého pohledu naprosto na místě. Já jsem byl jeden z prvních lidí, kteří tady kritizovali ty roušky od prvního dne. A já myslím, že prostě já celý život jsem zvyklý dělat věci koncepčně. To znamená mít nějaký plán, mít nějakou strategii. A tady nikdo neprovedl to, aby si řekl na začátku té krize, jsme schopni náš systém zdravotnictví, školství, sociální péče je schopen pojmout maximálně 300 tisíc lidí. Víc prostě ne. Prostě potom už se dostáváme do toho, že ty systémy začnou kolabovat a začnou kolabovat pro všechny. Já jsem k tomu použil to přirovnání, když jsem říkal, že je to stejné, jako když po dvou letech, když jsme si ničili tady ekonomiku těmi nesmyslnými covidovými opatřeními, tak je to, jak kdyby jsme se havarovali na Titaniku, dostali jsme se na záchranný člun a teď jsme pluli na tom záchranném člunu a věděli jsme, že má kapacitu 100 osob, bylo nás tam 70 a kolem nás se topili lidé a my jsme říkali, ještě jich se nabereme dalších 200. Tak realita je taková, že jim nepomůžeme, ale utopíme se všichni. Prostě je nezbytné nastavit jasnou koncepci a říct si, za těch podmínek můžeme přijmout tolik a tolik lidí. Potom také mít jaksi dlouhodobý plán, tedy co s těmi lidmi dál, budeme je integrovat, nebo až po válce je budeme vracet zpátky na Ukrajinu, nebo budeme se snažit, aby se tam vrátili a tak dále a tak dále. A to nikdo tady neřekl vlastně jenom bezmyšlenkovitě a nekoncepčně se tady hrne ta vlna dopředu a zase až zjistíme, že to bylo všechno trošku jinak, tak vystřízlivíme, ale to už bude celá řada těch důsledků a těch závěrů naprosto nevratných. Jaký právní status azylu získali ty tisíce uprchlíků? Mají stejná práva a nároky jako občané České republiky? Mohou sem pak přijít další členové jejich rodin? Mají stejný nárok na zdravotní péči? No, měli by mi právě, to je ten princip, měli by mít stejná práva jako občané České republiky, ne vyšší práva než občané České republiky. To je základní princip a tady podle mého názoru to se v tuhletu chvíli neděje. A znovu říkám, ono to vypadá na první pohled strašně pěkně, že necháme Ukrajincům zadarmo městskou hromadnou dopravu a že nebudou muset platit povinné ručení a tak dále a tak dále. A že to všechno zaplatí stát, ale to zaprvé něco stojí a ty náklady budou nemalé. Pan prezident Klaus řekl v rozhovoru, že si myslí, že budou vyšší, než byly náklady covidové a já s ním souhlasím. Ale druhá věc je také to, že v tu chvíli zase vytváříme nerovné pracovní prostředí, protože pokud vám na nákladech jako stát zaplatím 10 000 korun měsíčně, tak vy logicky můžete jít na ten trh práce s požadavkem o 10 000 korun nižším, protože prostě to nemusíte zaplatit, zatímco ty ostatní musí. A já jsem prostě přesvědčen, že tady v tom případě by měli mít stejná práva. Podle mého názoru prostě celá řada uprchlíků. My nejsme jediná země na světě, kam směřují uprchlíci. V USA je to samé, je jich tam obrovské množství každý rok a neexistuje, že by tam dostávali přidělené byty a že by prostě se tady dělo to, co se děje tady u nás. Moje sestřenice se svým manželem emigrovali do Spojených států amerických někdy v roce 1983 a měli ty začátky velmi, velmi těžké. To znamená, dnes jsme samozřejmě dál, já znovu říkám, musíme být humánní, ale humánní s nějakým plánem a s nějakou koncepcí a samozřejmě také s tím, že po tom, co uplyne ten důvod pro poskytnutí toho azylu, tak bychom opravdu měli usilovat o to, aby ti uprchlíci se vrátili do země svého původu. Já myslím, že je to naprosto správné, už jenom proto, aby ta Ukrajina se znovu vybudovala. A zase použiju příklad, prostě když sousedovi schoří dům vedle mě, tak ho určitě nenechám spát na ulici. Zcela jistě ne a nabídnu mu, aby mohl přespat u mě a třeba i několik dní, než si něco sežene, ale rozhodně ne s tím, že bych chtěl, aby tam bydlel na celý život. To, takhle to nemám, rád pomohu, rád nabídnu tu pomocnou ruku, ale samozřejmě v momentě, kdy ten člověk, kterému je pomoženo, tak asi by se měl snažit o to, aby se postavil zpátky na vlastní nohy. A já jsem opravdu pevně přesvědčen, že ti lidé, kteří prostě sem přišli, tak v momentě, kdy uplyne ten důvod pro poskytnutí toho azylu, tedy skončí válka a už tam bude bezpečno v Ukrajině, tak by se tam skutečně měli vrátit. Jste zakladatelem politické strany PRO.
Kdy se z bojovníka za svobody stal politik? No, v podstatě je to o tom, že my jsme tady 2 roky spolu s kolegy, ať už to bylo z oblasti zdravotnictví, vědy, práva, jsme se snažili bojovat proti všem těm neduhům, které naše vláda na nás uvalila, které na nás poslala. A já jsem prostě po těch 2 letech jednoznačně dospěl k závěru, že vlastně jenom brzdíme tu rozjetou lokomotivu, která se nás snaží zválcovat. A to brzdění je správné, já v tom budu pokračovat dál, ale realita je taková, že prostě ta lokomotiva nikdy nezastaví. My budeme brzdit, my budeme co nejvíc zpomalovat, co to jenom bude možné, ale dokud prostě nebudeme tu lokomotivu řídit, tak ten její směr se nezmění. A z tohoto pohledu jsme s kolegy dospěli k tomu závěru, že vlastně není jiné řešení té současné situace, než je řešení politické, protože všechny manifestace, demonstrace mají svoji důležitost, mají svoji nezastupitelnou roli a všechny právní podání, kterých jsme podali opravdu desítky, možná stovky, mají svoji důležitost, mají svoji roli, ale pokud chcete dosáhnout reálné změny, tak si oni musí říct lidé sami. A já jsem dospěl k tomu závěru, že jim dám tu nabídku té změny, té reálné změny, ne té změny, co slibovala koalice Spolu. Tam někde chybělo napsáno, že to je změna k horšímu. To, možná, že to bylo nějakým malým písmem a přehlídli jsme to. Ale já jsem prostě člověk, který rád věci dělá, který o nich nemluví a těch věcí, které bychom mohli udělat pro to, aby Česká republika se měla lépe a lidé, kteří se zde žijí, se měli lépe, je celá řada. A je to jenom o to mít k tomu odvahu a začít ty věci skutečně realizovat. Já jsem se teď jsem měl takový rozhovor s člověkem, který hájil Petra Fialu. A já jsem položil jednoduchou otázku, co Petr Fiala od nástupu do vlády udělal, co konkrétně, jednu věc, aby zlepšil tvůj život. Tvůj, ne nikoho jiného, tvůj. Nebyl mi schopný odpovědět. A ta realita je taková, že každá krize je zároveň příležitostí, velkou příležitostí. A Česká republika má unikátní příležitost díky podmínkám, které má, protože jsme jedni z mála exportérů elektrické energie v celé Evropě. A elektrická energie, já říkám, bude ropou příštích 20-30 let. Ten, kdo bude mít elektrickou energii, tak bude opravdu hodně bohatý, pokud to bude umět využít, což my zatím neumíme. A já myslím, že těch opatření pro to, aby se snížila cena pohonných hmot, aby se snížila cena elektrické energie, aby se snížila cena plynu, aby se snížila inflace, snížilo zastavování rozpočtu, aby se v podstatě dal takový jaksi impuls pro podnikání v České republice, pro přilákání zahraničních investorů, kteří by sem přišli s produkcí, která má vyšší přidanou hodnotu, tak z tohoto pohledu si myslím, že je tady celá řada věcí, která se dá dělat. Hájí současná Fialova vláda dostatečně české národní zájmy? Ne, problém je v tom, že Fialova vláda hájí především svoje zájmy. Já vidím, prostě nedokážu to hodnotit jinak, než že to je soubor patetických prázdných gest, jejichž jediným cílem je zlepšit vlastní PR, nic jiného. V podstatě na zájmy českých občanů se absolutně nemyslí. Myslí se na zájmy těch mocipánů, kteří v současné době jsou u kormidla. A já když viděl kongres ODS, tak jsem nevěděl opravdu, jestli v tu chvíli mám se smát, nebo jak na to reagovat. Ale my zcela jednoznačně vstupujeme do možná největší ekonomické krize, kterou tahle země zažila od roku 1989 zcela jistě. Ty ekonomické ukazatele jsou naprosto nezvratné, ta obrovská inflace a ceny energií, o čem jsem hovořil, to už nemůže mít jiné vyústění. A namísto toho, aby ODS velmi vážně v tu chvíli na tom kongresu začala řešit, co teda s tím bude dělat, tak se tam vlastně slavilo a šprýmovalo a byla to taková oslava jejich vítězství. To znamená, já přece v momentě, kdy vyhraju volby a sestavuju vládu, tak to není něco, nad čím bych měl jásat a slavit. To je především obrovská zodpovědnost za tuhle zemi, za její další vývoj, za život lidí, za život našich dětí. A v momentě, kdy vidíte, že jdete takhle dolů vodou a místo toho, abyste si uvědomovali vážnost té situace a hledali řešení, tak vlastně slavíte a tančíte, tak to jako na to myslím není úplně doba. Zmínil jste patetická gesta.
Jsme zde v Praze a já na mnohých místech vidím vlád jen ukrajinské vlajky a nejsou vedle nich ty české. Je proto vůbec nějaký právní základ? Víte, já jsem celou tu dobu covidovou se snažil vysvětlit jednu věc. Že v momentě, kdy je rozběhla takhle nějaká kampaň, tak jde o to, že je právo a těm lidem je to velmi těžko vysvětluje. Notabene, když jste právník, advokát. Ale že jedna věc je, jestli jste v právu, a druhá věc je, jestli jste schopen se toho práva domoci. Jestli je tady nějaký orgán, který v podstatě začne konat. Jo, protože prostě, teď, když to vezmu úplně ad absurdum, když vás někdo okrade a vám nechá na ulici, ještě vás bije, a půjdete na policii a ta policie řekne, no my s tím nebudeme nic dělat, tak sice jste v právu, sice na vás byl spáchán trestný čin, byl jste poškozen, ale nemáte šanci nic udělat. A to prostě zatím v té obecné rovině není, ale v rovině covidové a v rovině teď právě té proukrajinské hysterie vidíme, že prostě ty věci se neřeší férově, neřeší se rovně, je tam obrovským způsobem nakloněná rovina v jeden prospěch a já to vidím prostě dnes a denně. Jo? Já na jednu stranu hájím tady Františka Mareše, který zbavil trvalého pobytu pana ministra Adama Vojtěcha v obci Včelná, což je nějaký takový projev vzdoru vůči tomu, co pan ministr tady udělal. A nikdo nestíhá toho ministra, který tady prostě vydal přes 30 omezujících opatření, způsobil miliardové škody, poškodil životy občanů v České republiky a to je v pořádku. Pak hájím pana Netíka, který řekl, že vakcíny mají neblahý důsledek na zdraví lidí a za to on je trestně stíhán, přičemž já tam říkám těm policistům, ale my nevíme, přece to ještě se může projevit v budoucnu a prostě v tuhletu chvíli nelze spolehlivě uzavřít, jestli ano nebo ne. To prostě na to není ten okamžik. Zatímco pan Flegr, ten to jasně časově omezil. Ten řekl, že do 3 týdnů tady bude 30 tisíc mrtvých a budou mrazáky v ulicích. To byla jasná lež, jasné šíření poplašné zprávy, nic se nestalo. Petr Fiala řekl na CNN Prima News v rozhovoru v partii Terezy Tománkové, že ty weby, které zablokovaly CZNY, že to jsou weby, které jsou řízeny z Ruska a financovány Ruskem. To je lež. To je naprosto flagrantní, jednoznačná lež. Já 3 weby z těch 29 zastupuju právně. Není tam ani jedna ruská koruna. Dokonce řada z těch webů vůbec nepsala pro Rusky ani částečně. Naopak, jeden web si dělal průzkum a vypadlo z toho, že píše spíše proti Rusky. Jo. A tady se prostě jenom utlumily weby a zakázali weby, které nevyhovovali té oficiální linii, té oficiální kampani a to je strašně špatně. To je prostě nakročení k cenzuře a návrat k cenzuře, která je pro mě neakceptovatelná. A znova říkám, přestože tady byly zcela jasné ukazatele toho, že byly naplněny trestné činy z té druhé strany, z té oficiální, tak tam vlastně policie ani státní zastupitelství vůbec nekoná. Ministr vnitra Rakušan bojuje s vnitřním nepřítelem, takzvanými dezinformátory. Běda, kdo bude mít na ukrajinský konflikt jiný než zcela černobílý pohled. Co vy na to? No, tak to je samozřejmě samosobě nesmysl. Je to pokračování toho jevu, kterému já říkám cancel culture. To znamená, že se vytvoří určitá pravda, která je nespochybnitelná. A proti té pravdě, kdokoliv cokoliv řekne, tak by měl být ostrakizován, vyloučen ze společnosti, měl by mu být zamezeno mluvit a podobně. A to je něco, co prostě jednoznačně nás posouvá od demokratické společnosti směrem k totalitě. Já jsem bytostně přesvědčen, že to je fatální chyba, kterou pan Rakušan dělá a je to zase jenom snaha vlastně zlehčit si svoji pozici. Tak, abych nemusel s těmi názory polemizovat, tak, abych nemusel obhajovat svůj názor, tak ten druhý radši zakážu. To znamená, my dva, když se teď budeme o něčem přít a budeme mít na to každý jiný názor a já budu cítit, že nemám na to, abych vás jaksi argumentačně přebil, tak řeknu, tak už to nesmíte říkat. A v tu chvíli mám ten pocit, že jsem vyhrál a vlastně ten můj názor je ten jediný, který tady v tom éteru bude znít. Ale to je prostě hrubá chyba, vymstí se nám to, protože já znovu říkám, to je otevření pandořiny skřínky. Co to bude příště? Příště to bude covid a co potom? Řekne někdo, že naši bezpečnost ohrožuje ten, kdo zpochybňuje klimatickou změnu?
Teď můžu říct, že tornádo na Moravě bylo výsledkem klimatické změny a kdokoliv spochybňuje, že klimatická změna je v důsledku lidské činnosti, tak vlastně ohrožuje bezpečnost České republiky, tak tebe by zakážu taky. A pak zakážu další a další a další a pak jsem v Číně. Jo, takže tohle je úplně výstřel mimo a já to považuji za naprosto protiprávní, hloupé, naivní a jenom zase snaha prostě o návrat k politice jedné jediné pravdy. A to já odmítám. Proč musí někdo dohlížet na to, co si občan nosí v hlavě? Není snad na něm, aby závadný obsah vyslechl a podle svého morálního kompasu vyhodnotil jako škodlivý? Přesně tak to je. Každý člověk má mít tu možnost projít si veškeré zdroje, projít si zprávy ze všech možných proudů, ze všech možných světových stran a potom se rozhodnout podle svého. Jakmile já nechci společnost, kde mě vláda dopředu řekne, co si mám myslet a že jenom tenhle ten názor je ten správný, protože mnohokrát v historii jsme se přesvědčili o tom, že ta vláda nám lhala, nejenom česká, ale mnohé světové vlády, já znovu říkám, prostě světové mocnosti zejména vždycky mají na prvním místě svůj vlastní zájem a na základě toho jsou schopni lhát a manipulovat fakta a tak dále a tak dále. A v momentě, kdy se dostanete do situace, že už máte jenom ten jeden názor, který vám lidově řečeno předžvíká vláda a vy ho můžete pouze papouškovat, tak už prostě nejste ve svobodné společnosti. Albert Einstein kdysi řekl, blind belief into authorities is the greatest enemy of the truth. Tedy slepá víra v autority je největším nepřítelem pravdy. A tenhle citát já mám moc rád a myslím, že je naprosto přesný. Na veřejnosti se objevují kolektivistická hesla typu veřejný zájem, veřejné zdraví. Rozmáhá se fact-checking, co by ochrana posvěcené pravdy. Je to palebná průprava pro sociální kredit? To těžko říct, kam to může směřovat. Ono, ten život je složitější a veškeré plány, které někdo sestaví, tak v drtivé většině případů se nenaplní. A stane se vždycky něco co je překazí. Takže kam to může směřovat, to je opravdu ve hvězdách. Já samozřejmě v momentě, kdy sleduju, že najednou Evropská centrální banka má v plánu vydávat digitální euro, tak jak si jsem na pozoru a říkám si, tohle pozor, tady se může něco dít, co se mi úplně nelíbí, protože já jsem velkým zastáncem možnosti platit v hotovosti. Podle mě prostě platba v hotovosti je určitý výraz zase svobody, že nejsem někde digitálně napojen a někdo nekontroluje všechny moje transakce. No a z tohoto pohledu si myslím, že samozřejmě těch důsledků a těch cílů, ke kterým to může vést, je celá řada, ale pokud prostě tady budeme akceptovat tu politiku právě těch fact-checkerů, kteří budou určovat, kdo je informátor a kdo je dezinformátor, tak nenávratně a nezvratně směřujeme zpátky do doby totality. Já jsem jenom poslouchal pokyny zhora. Zní argument mnohých, kdo v uplynulých měsících otevřeně diskriminovali své spoluobčany. Co vy na to jako právník, jako člověk? No, tak já jsem tenhle ten argument zaslechl tisíckrát za tu dobu, zejména v době toho covidu, kdy jsem chodil třeba za ředitelkami tady ze základní školy. Říkal jsem jich přece, vy přece musíte vědět, že ten respirátor, který mají ty děti 8 hodin na obličeji, takže prostě poškozuje jejich zdraví. Zásadně nechrání je. Měli jsme všechny možné studie k dispozici, že školy vlastně nejsou vůbec ohniskem covidu, že ten přenos je tam naprosto minimální a prostě přesto tady někdo nařídil nošení roušek a respirátorů, na které existuje zase celá řada studií, které dokazuje, že nejsou absolutně k ničemu. Jsem o tom bytostně přesvědčen, znovu říkám, ta data z toho Švédska to jenom potvrzují. To jsou empirická data. Dělal se výzkum ve Švédsku, nosili roušku asi 3% lidí, v Německu 89% lidí a výsledky jsou úplně stejné. Takže kdyby ta rouška byla všespásná, tak asi to Německo má výrazně lepší výsledky než Švédsko. A pak je celá řada klinických studií, které to podporují také. A těm ředitelkám jsem říkal, proč to děláte? Vždy ty děti prostě, vy jim ničíte jejich zdraví. Oni řeknou, to nechoďte za náma, to musíte tam, co to napsali. My jenom plníme to, co oni nám řeknou. Já jsem říkal, ale to je výmluva v každé totalitě. V každé totalitě ten, kdo páchal nepravosti, tak se vymlouval na to, já jsem jenom poslouchal příkazy.
nikdy ta obhajoba neuspěla. Až v momentě, kdy ta totalita skončila, tak všichni tito lidé nakonec byli hnáni k odpovědnosti. A já jsem přesvědčen, že tahle doba taky jednou přijde, protože těch důkazů, které tady kolem sebe máme, že se s námi hrála velmi falešná hra ohledně covidu, tak přibývá každým dnem. Žijeme podle vás ve svobodné zemi? Velmi jednoduchá otázka, složitá odpověď. Rád k tomu říkám, že v mnoha a mnoha aspektech žijeme ve svobodné zemi. To znamená, pokud vlastně nejdete proti tomu oficiálnímu narrativu, oficiálnímu plánu, tak vlastně si teoreticky téměř můžete dělat, co chcete. Ale jakmile se pustíte proti té agendě covidismu nebo proti té agendě modrožluté, která tady v současné době vládne, tak už ta svoboda, jak si tady podle mého názoru, skutečně není. Dokonce bych řekl, že jsou tady velmi zásadně narušeny principy demokratického právního státu, protože opravdu to právo téměř není možné vymoci. A kdokoliv, kdo říká, to ale nemůžeš srovnávat s komunismem, já říkám, ve kterých aspektech? Pojďme si to konkrétně rozebrat. V komunismu, když jste jaksi neprotestoval proti té oficiální linii, no, tak jste si taky jako teoreticky mohl dělat, co jste chtěl. A to vůbec nehájím, ten komunismus, já ho nesnáším. ale prostě stejně tak nesnáším tenhle ten režim, který tady v současné době nastupuje a který prostě zase jenom utahuje ty okovy a zvyšuje úroveň nesvobody v naší zemi. A prostě v momentě je ta svoboda, já vždycky říkám, svoboda je binární, ta buď to je nebo není. Nemůžete říct, že je na 90% nebo na 80%. A v momentě, kdy prostě část té svobody ukrojíte, tak vlastně ji ničíte celou. A z tohoto pohledu já se opravdu domnívám, že jsme na velmi, velmi příkrém srázu a ženeme se do míst, odkud to opravdu se nám bude zase velmi těžko stoupat nahoru do kopce. A já bych si velmi přál, aby lidé, kteří tady jsou odpovědní za vedení tohoto státu, si tuhletu skutečnost uvědomili a postupovali dál jako demokraté. To znamená, diskutovali a svoje názory obhajovali. Já za sebe vždycky to říkám, pokud jednou budu mít vládní odpovědnost, tak rozhodně nebudu žádný názor zakazovat a naopak se s každým tím názorem rád utkám. Kdybych byl já teď ve vládě, tak první co, tak já sám navrhnu uspořádání konference o covidu, pozvu pana profesora Berana, pozvu pana doktora Číška, pozvu další a budu chtít najít to správné řešení, budu chtít diskuzi. V momentě, kdy nechcete diskuzi, v momentě, kdy chcete jenom ten jeden názor prosadit, tak v tu chvíli nehledáte pravdu. V tu chvíli prosazujete svoji vlastní politiku. Nic jiné. Chcete něco vzkázat těm u moci? No, nevím, jestli to nebude zkaz marný a jestli to nebude zkaz do zdi, ale pokud bych mohl, tak bych právě jim řekl, ať si uvědomí, že to, co v současné době dělají, taky může na první pohled působit potěšení a můžou se cítit opojení tou mocí, které mají v současné době v rukou, ale chtěl bych jim vzkázat, že vždycky po nich zase někdo přijde a ten někdo jim může složit účty. Máte nějaký vzkaz pro běžného občana? Mám. Řekl bych velmi zásadní. Chtěl bych, aby lidé v tahleté zemi vzali osud téhle země do svých rukou. Aby přestali volit podle toho, co jim říká Česká televize a další mainstreamová média, aby skutečně si řekli, co pro svůj život a pro život svých dětí je nejlepší varianta, která se jim nabízí. Všechny možné průzkumy a všechny možné manipulativní techniky, že tohle je ta jediná správná volba a když zvolíte tyhle, tak to bude určitě nějaký problém, tak se většinou ukazují jako velmi liché. To znamená, je to jenom o odvaze. A pokud chcete odvahu u svých vedoucích politiků této země, taky musíte projevit i vy sami u těch volebních uren a zvolit něco jiného, protože v tuhle tu chvíli je úplně jedno, jestli bude u moci ODS nebo ANO nebo kdokoliv další z těch tradičních politických stran. Myslím, že jsme si to teď jasně vyzkoušeli, že k té změně došlo z vlády Andreje Babiše na vládu Petra Fialy. Nejdřív mnoho lidí jásalo, já teda ne, protože jsem jaksi tušil, že to nebude o moc lepší, ale drtivá většina lidí už teď zažívá zklamání a jasně vidí, že k žádnému posunu k lepšímu nedošlo. A pokud prostě zase jenom bude vládnout tyhle samí lidé,
byť v trošku jiném uskupení, tak nemůžeme čekat žádnou změnu. To znamená, najděte tu odvahu, my vám ji nabízíme, my vám nabízíme to, že budeme odvážní a teď potřebujeme, abyste byli odvážní vy.